Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Tak teď jsem zvědavej, jak tady s panem profesionálním Benji Fish Skin Mainem porotujeme. S kriplem posraným. Já nevím, na co čeká. Já nevýjdu, kámo. Teď já výjdu a dostanu laser, protože jsi potrat. O, oh, free killy! Nice, každý tak, oni mají movement cheaty ve FNCS. Nice, no jak jsou dobře slabý, kokoti. Ty pičo, to jak se portuje? Má nějaký somálský internet. Come on, nespraju mě, nebuď dement. Ok, díky Kingu. Mám 2 FPS, vůbec nevím, co se děje, mám 2 FPS, sorry. Mám počítač jenom za 500 tisíc. Sorry, mám 2 FPS. Pičo, kamo, co to je za hru, kurva, legit, kdybych Fortnite jel na serverek z mojí půdy, tak legit budu mít menší ping. Samozřejmě profíci v chatu budou říkat, že na co si stěžuju, když mám ping 0, že jo, klasicky. Kamo, to nejde dát nikomu hlavu s tou huntingou. To nejde dát nikomu hlavu. Já legit předmířím a ta střela tam doletí tak 10 sekund potom. Tak streamuji bez webky. Aha, ok. A stačí takhle zakrýt nebo mám ji vypnout? Potřebuji poradit, já se moc nevyznám ve streamování. Streamuji teprve týden. Hituji trochu surge. Co znamená above? Below above. Nevím, anglicky. Někoho bych potřeboval hitnout, no, ale to nejde, víš, Kingu, protože nikoho nevidím. Oh, hovno! Polib mě prdel. Jestli mě někdo snajpne, tak pořád platí, že mu padnou nohy, jo, takže to neriskujte, hoši, díky, neriskujte to. Kdybych mu dal hlavu, jestli dám někomu hlavu z Antigo, tak se vyhoním na streamu. Jako Rhyme Scrimmy. Když zabiju někoho známýho, tancovat Elko, dokud neumřu na zónu. Kamu, jestli někdo začne replaceovat, tak ty vole bydlí v Epic Games a má ping 2, minus 2. Tyjo, docela ho můžu hitnout. Tyjo, docela na něho nemířím. Ty pičo. Počkej, a vlastně jede mi to na, v pohodě, ne? Vlastně jede mi to na 140 FPS. Jo, 30, 60. Asi se loknu na 60 FPS. Ok, kámo, už někdo zabíte, kurva. Už mě to nebaví hrát. To je strašně dobrý song. 650 lidí a nikdo nedal sabák. Už běžte do píči, ale už mě fakt sedete, hoši. Co to má znamenat? Ty pičo, paráda. 42 je top 1000, top 3000, ok? Ale musím dát 45.
OK, rychle někdo na TSko, já nevím, jak mám rotovat. Něco si pamatuju ještě z playgroundu. A ještě tam něco bude, nějaký ten skill. Oh! Piča. Ty pičo, docela mi to staví, kurva. Tyjo, paráda! Co to je, kamo? Pičo, Fortnite sucks dick. Jestli dělá někdo za 200, tak doufám, že se mu něco stane. Paráda, paráda! Paráda! Ty bláho, jak se to seká! Oh, let's go! O, to je dobrý, asi jo. Rychle, mám tady někdo, kdo má aspoň 1000 jednings v chatu? Ježiš, to byl free kill. Slabo. Kurva, vůbec nevím, jak mám rotovat. No, podle mých statistik bych měl vyhrát tuhle hru. Protože jsem kurva dobrý. To si budem. Jsem jeden z nejlepších hráčů v Česku, jakoby. Jakoby, buďme k sobě upřímní. Nechci jakoby tady nikoho ponižovat, jo, ale co si budem, jsem kurva dobrý, jako. To je prostě fakt. Kámo, mě už se nebaví. Nice. Aha, umřel, skokote. O, jde nějaký matro. Thank you, thank you. Tuturu, tuturu. Ty pičo, díky za loot, kamaráde. Káš, lepší taká, díky. Ty pičo, kolik má matra, ne? Jak King? Co zkoušíš, debile, máš 0 earnings. Tuturu. Haha, noobové. Já jsem content creator, ještě žiju. Nechtěl bych. Hej, ty, no, nice, 0 ping. Tej pek má počítač za 150 tisíc, který mu koupila máma, kokot. Kamu, je ti 10, nepušuj mě už pak. GGS? Mám jsem umřel na zónu, to je všechno plánovaný, nevadí. Vyčel, střílej mě, kokote. Ježiši Maria, díky za save. Ne! O, čau kámo, jak se máš? Editni to. Ty zmrde. Editni to, no tak, já vím, že to musíš editnout. Ježiši Maria. Pič, já jsem se lekl. O, ježiši Maria. Kolik mám bodů? 47. To 552, no jsem se kválnul. Já jsem tam fakt dostal, to ti mrdá, ne? To mě neříkej. Já jsem tam fakt dostal, pičo. A to je bu kurva.